Ahoj, tentokrát jsme se jeli podívat do Vídně, no a podíváme se i do zoo. Dneska není moc krásně teda, ale neprší zatím, takže snad to bude dobrý. Tak jsme si koupili lístky do zoo, koupili jsme se do Koala Houseu, no a i na pandu velkou, která je vlastně ve Vídni asi jedna z málo zoo, která jí má. A zrovna se nám tam pěkně válela, takže byla hezká. No a jsem do zoo stojí lístek pro dospělého člověka 20 euro, pro děti do 18 let 10. Takže to není dost tak hrozný. Ale to je obrovský, takže se jdeme podívat dál. Se podíváme na krále džungle a na tygry. Zvířátek tady mají spousty, ale všechny vám já asi neukážem, protože jsme tady byli týden. Ale třeba takovýhle hezký plameňáky. Já toho hada zabiju! Tady někde měl být lední medvěd, ale žádného jsme neviděli.
Tak jsme se podívali na medvídky, na tuleně, na tučňáky. No a teď se jdeme podívat ještě na slony. No, všechno to asi nestihneme, asi si to projdeme, ale natočit se to úplně všechno nedá. Takže snad to bude dobrý, nějaká křepelka tady. Odkopnul. Takže tady u sloníků končíme naši prohlídku v zooparku. Akorát zůstaneme pořád v Šembrunském parku. Půjdeme se podívat ještě na zámek. No a chtěli bychom se zítra podívat i do prátru. Nevím, jestli se nám to vyjde do tohohle videjka, ale ještě tak uděláme ještě jedno. No a zvířátka jsme natočili, který šli. Některý jsme viděli, některý ne, no ale hlavně všechny jsme nemohli natočit, protože by se nám na ten film nevešli. Nedějí na mě ty posunky. Ale všichni jsme je nemohli natočit, protože to bychom museli udělat asi video asi tak na 3 hodiny a to by asi nebylo moc dobrý. Tak jo, takže se mějte moc krásně, pokud se vám video líbilo, ještě zanechte like, nastavte si odběr a u dalšího videjka se těším. Čau.